Znáte u vás zvaný Bengkung? Je to tradiční technika stahování břicha po porodu, která pochází z Indonésie a Malajsie. No a používá se k ní speciálně dlouhá látka nebo šátek, který může být dlouhý dokonce až 15 metrů. Já jsem pro tyto účely zvolila můj oblíbený mušelínový šátek od Císařovnám. Jeden konec šátku jsem si položila na rameno, a to proto, aby mi nikde nezavazel. A postupně budu ovinovat nejdříve kolem svých boků. Jak vidíte, tak jsem přikřížila své nohy, abych zintenzivnila stažení. No a druhým koncem ovineme dále kolem kyčlí. Opět ve středu břicha ovineme. Jeden konec položíme na rameno. Druhým koncem ovineme postupně celé bříško. No a protože mám šátek kratší, tak zde ukončím ovin. Oba konce pouze založím. No a máme hotovo. Tak vyzkoušejte.